Dobré odpoledne, milé dámy, milí pánové. Vítejte u dalšího webináře Národního pedagogického institutu České republiky, které pro vás připravujeme v projektu SIPO. Dnešní webinář s názvem Jak žáky seznamovat s anglickou výslovností připravila paní Silvie Doláková. Vítám vás. Dobrý den, paní Doláková. Dobrý den všem. Dobrý den. My z předešlých webinářů víme, paní Doláková, že jste vystudovanou angličtinářkou působící v minulosti na základních mateřských školách i na pedagogické fakultě Masarykovy univerzity, že jste také autorkou výukových materiálů i publikací a samozřejmě lektorkou. Připravila jste pro nás v SIPu cyklus webinářů, ve kterých jsme se společně věnovali jazyku instrukce při seznamování s angličtinou v mateřské škole, seznamování s anglickým jazykem v mateřské škole, principům výuky angličtiny pro děti začátečníky, metodě story-based CLIL a tématu classroom language. Dnes se zaměříme na výslovnost a já jsem se doslechla, paní Doláková, že byste měla nově přispívat také do blogu Celosvětové asociace učitelů angličtiny cizího jazyka ITEFL. Bude to také o výslovnosti, nebo čeho se bude týkat váš první příspěvek? Je to přesně o výslovnosti. Byla jsem sama překvapená, že mě doporučila vedoucí sekce zodpovědné pro výuku výslovnosti a šéf blogu mě oslovil a na jeho popud jsem tedy sepsala článeček Welcome to the Jungle of English Pronunciation a dokonce jsem vymyslela stejnojmennou pohádku, díky které se dá učit angličtina a některé hodně zvláštní zvuky. Takže nám ten blog bude dostupný, můžeme ho najít, budeme se moci seznámit s vaším příspěvkem. Abych pravdu řekla, nevím, zda je jenom pro členy Světové asociace, ale tato asociace je otevřená úplně všem. Platí se tam sice členský poplatek, ale je tam spousta různých výhod, je tam neuvěřitelné množství zdrojů, článků, informací, odborných výzkumů a tak dále, takže určitě to stojí za to. Takže minimálně je to dobrý tip na to zkusit si otevřít články asociace ITEFL a zjistit, jaké jsou podmínky nebo co vlastně nabízí. To je super, my vám děkujeme palce jako blogerce. Já vám ještě jednou moc děkuju, všem popřeji příjemný poslech a hezké odpoledne. Tak děkuju a já se ujímám slova. Takže otázka zní, jak děti seznamovat s anglickou výslovností. Nevím sice, kolik z vás, 214 účastníků, jak se tak dívám teď, učí na prvním stupni a kolik na druhém stupni a nakolik vás zajímá právě výslovnost u vaší věkové skupiny. Ale řeknu jenom tolik. Principy výslovnosti jsou vlastně platné pro jakoukoliv věkovou skupinu a měli bychom se podle nich tak trošičku řídit. Takže úplně napřed. Taková otázka, proč je vlastně výslovnost důležitá pro žáky? A protože ty odpovědi by bylo hrozně těžké sledovat v chatu, tak já asi odpovím hned, aby jim bylo rozumět. Pokud používají správnou výslovnost, tak by měli jeden druhému rozumět, ale také bychom rozuměli my jim. No a aby oni rozuměli sami sobě, protože pokud někdo používá nesprávnou výslovnost, tak nás to přivádí do rozpaku, nerozumíme, cítíme se zmateně, je to pro nás nepříjemné a hlavně únavné. Tak a když někdo se nenaučí správnou výslovnost, může někdy jít i o život, takže zkuste se podívat. Das hier ist mein Sektor. Das hier ist das wichtigste Gerät des Küstenwächters. Das Gerät und das Gerät. Überlebensradar. Mayday, Mayday. Hello, can you hear us? Can you hear us? Can you... Okay, over. We are sinking. We are sinking. Hello? This is the German Coast Guard. We are sinking. We're sinking. What are you thinking about? Tolik prosím reklama jazykové školy Berlioz, ale je velice trefná a vidíte, že opravdu, když někdo někomu neporozumí, tak skutečně to může mít krizové následky.
Tak, otázka číslo dvě. Proč je výslovnost důležitá pro učitele? Tak řekla bych, že je to ze stejných dvou důvodů jako u těch žáků, ale navíc. Učitel musí být správným modelem pro děti, protože děti přebírají takovou výslovnost, jakou kolem sebe slyší. Takže učitel se musí postarat nejenom o to, aby děti slyšely správnou výslovnost, ale také musí zaručovat správnou imitaci zvuku u dětí, aby je uměli správně opakovat. Musí nabídnout dětem správné výslovnostní techniky a ještě se musí postarat, aby to ty naše drahoušky bavilo, protože dneska se drahoušci opravdu musí bavit v hodinách. Takže jdeme se podívat, jak to může, má, nemá vypadat. Tak ještě jedno video, prosím. P-B-H-Y-S-I-O-L-O-G-Y Piazuluge. D-A-N. D-A-N. G-E-R. G-E-R. O-U-S. O-U-S. Dungers. Dungers. M-A. M-A. T-U. T-U. R-E. R-E. Nature. Nature. F-U. F-U. T-U. T-U. R-E. R-E. Future. Nature, future, future. Tak přiznám se, že téhle angličtině bych asi vůbec nerozuměla. Takže tady jste viděli praxi, kdy to nefunguje ani ze strany učitelů, ani ze strany žáků. Tak doufejme, že u nás je to o trošku lepší. Je nebo není? To je otázka. Napřed si ovšem vyzkoušíme, jestli vůbec máme dobré výslovnostní techniky. Takže teď bych vás hrozně moc ráda slyšela, ale bohužel technicky to není možné. Takže pokusím se imitovat, co tady zpravidla slyším. Tohle je první slovíčko, které slyší vaši žáci a někdy ho slyší jako hello, někdy ho slyší jako hello. Co je správně? No samozřejmě to první. Takže uděláme si takovou zkoušku. Jak naučit tady tento znak, nebo tady tento, toto slovíčko, ten zvuk? Dáte si takhle ruce mírně před sebe a s každým slovíčkem hello, aha, já se tady poperu s kytičkou, tak ještě kousek, tak s každým slovíčkem hello si mohneme dozadu. Takže vyskočte si od těch počítačů, seděli jste bez tak celý den dneska. Tak jdeme na to. Hello. Je to lepší, jak se vám to říká? Dá se to? Tak ještě jedno, prosím. Hello. No a teď zkuste takové to laické hello. Ano, s tím o. Jdeme na to. Hello. Jak to, že to nešlo? No nešlo to z jednoho důvodu, protože tady tento pohyb vám nedovolí říct hlásku O, to je taková skrčená. Takže pokud machnete rukama takto dozadu, tak nemůžete říct nic jiného než krásné EU. A to je přesně to, co chceme docílit. Tak, tohle slovíčko se vyslovuje trošku překvapivě there. Polovina populace ovšem vyslovuje there. Což není správně. Je to skutečně 50 na 50, takže pro ty, kteří patří k té druhé polovině, tak si uvědomte, že to zní úplně stejně, jako kdybychom řekli look over there. A úplně stejně zní ještě tady tato složenina, když je stažený tvar, takže there má tři možnosti překladu. Ano, ale asi tušíte, proč tady mám tento zvuk. Kvůli toho zvuku na začátku. Když jsem jako začínající učitelka angličtiny bádala, jak to nejlépe naučit děti, tak mi jedna úžasná metodička řekla, no to je jednoduché, děti se učí šišlat. Takže pejsek sel dole falistí, sustí soba sedí na stromě.
A divila jsem se, že naše školní logopedka se na mě začala pomaličku mračit. Docvaklo mi to rychle. Prosím vás, anglickou výslovnost nikdy neučíme na českých slovech. Ano, i kdyby to bylo velmi podobné, nedá se. Nemůžeme plést dva jazyky dohromady. Jiná lektorka, neméně úspěšná, řekla, no to je jednoduché, děti si dají prstíček a olíznou si ho. This, that, thank you. Thank you. Doufám, že mě všichni vidíte v tom malém okénku, protože já vám tady předvádím techniky a teď uvidíte tu, která skutečně funguje. Ona funguje i ta předchozí, no ale ta hygiena. Takže, pardon, my potřebujeme lízátko. A sice musí to být lízátko placaté. Já jsem si, protože už jsem trošku velká na lízátka, tak jsem si vzala lžičku. Vypadá to aspoň trošku jako lízátko? Doufám, že ano. Tak, teď technická. Lízátko se rozbalí. Lízátko se musí trošičku načít, protože suché nefunguje. Ano, a teď jdeme na to. Takže this, that, father, mother, thank you. A tohle funguje naprosto perfektně na oba dva zvuky. Na neznělé th i znělé th. Mimochodem rozdíl mezi nimi poznáte buď tady na temeni hlavy, anebo kolem dýchací trubice. Zkuste si uchopit obě části těla a zkuste říct th. A tady to jenom trošku klikne a když řekneme th, tak se nám to rozdrnčí a rozvibruje na obou místech. Někdo to lépe vnímá tady, někdo více tady. Takže to je prosím rozdíl mezi těmato dvěma hláskami. Tak, máme tady slovíčko car, máme rabbit a máme fairy. A já jsem vám je chtěla ukázat, protože až vám budu ukazovat, jakým způsobem cvičit správnou výslovnost, tak mi nebudete rozumět. Ale všimněte si, že to r bude naprosto perfektní. Využijeme k tomu lízátku, už máme teda dolízané, ano. Zbyla jenom ta špejlička. Špejličku vložíme do pusy, pod jazyk, a vyslovujeme slovíčka obsahující r. Takže car, rabbit, very. Tak nebylo tomu rozumět, že? Já vím. Ale to r bylo naprosto přesně anglické. Tak a úžasné je, že dětem potom stačí jenom ukázat, hele, drnčí ti to tam, měl bys trošku trénovat. A děti okamžitě strčí třeba i prst do pusy pod jazyk a hned si to na místě zkoušejí. Tak, podíváme se dál. Tady tohle slovíčko se překvapivě vyslovuje oven a bývám překvapená množstvím učitelů, kterým to nebylo odhaleno. Na rozdíl od tohoto slovíčka, které je owl, toto je wet a vet. A asi už tušíte, že se budeme zaměřovat na rozdíl mezi českým v a anglickým w. Ono to začíná velice brzy, už ve školce. Dětičky říkají, že barvička je white. Tak já jsem měla takovou bílou kachničku do vody, takovou tu plavací, a ukazovala jsem, děti, kachnička dělá kwa, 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 white. A děti opakovali, a vy můžete také, kwa, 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 white. Pusa vlastně dělá úplně stejný pohyb a jenom dořekneme jiný konec slovíčka. Ono to stačí jenom na tu barvičku, potom začneme počítat. Pardon, ještě tam je slovíčko window, takže to děláme na dlouhatánský nádech a musíme dělat window. No, to máte těžké. Když má kluk taťku windowsáka, kterému pětkrát za večer kleknou Windowsy a on se na to může, vy víte co, tak z něj to správné slovo nedostanete. Takže tady tímto dlouhým setrváním na těch hláskách, na začátku i na konci slova, vlastně ho upozorníte, že on začne po svém, ano, začne a teď kouká a ostatní znějí jinak a mají jinak našpulenou pusu, takže pomaličku začne taky se přizpůsobovat a končí s námi krásným zvukem. No a pak přijde to počítání a všude slyšíte 1, 2, 3. Nezapomeňte.
na trojku už umíme, ale ta jednička. Takže teď prosím pomůže kapka fyzického násilí, ano. Musíte být zavčasu na správném místě. Can you count once again, please? One, two, three. A včas zmačknout lehočce dvěma prsty koutky úst. Pojďme si to vyzkoušet spolu všichni. Takže zkuste mi říct, že máte doma v koupelně 10 van. Jdeme na to. Mám doma v koupelně 10 van. Jednu. Kde pak by se tam vešlo 10? No a to už je zase ten mechanismus, kdy děti se zapomenou, přijdou, we are the champions. No možná v tom basketu, co ta angličtina. Pardon, we are the champions. A okamžitě vědí, co mají dělat. Takže tolik taková malinkatá technika na obouretné what. A my se jdeme podívat dál. Tady zkouším učitele vždycky, jestli vyslovují tohle slovo správně, protože mám dvě a přestože mají jinou jenom úvodní souhlásku, tak se vyslovují jinak. To první je finger a to druhé je singer. Z jakého důvodu? Když si teď prosím zakryjete poslední dvě písmenka v tom slovíčku nahoře, zbude vám fing. Znáte slovíčko fing? Ne, já taky ne. Takže ten zvuk je vlastně uprostřed celého slova a tam se vyslovuje. Ano? Kdežto když zakryjeme ER na konci slovíčka singer, tak zbude slovíčko sing, sloveso, a to už známe. A protože se vyslovuje sing, tak i po přidání koncovky bude singer. No ale problém začíná, když učíme ty inženýry na konci. Takže je to jako v tom německém videu, we are sinking, nebo já nevím co všechno, a nevíte, jestli někdo se potápí ve vodě, anebo zpívá. Takže my se teď podíváme, jak se to provádí. A já jsem zapomněla si udělat světelný management, takže prosím chviličku, já si jenom ošefuju světlo. Tak, už jsem tady, už na mě bude lépe vidět a já se kousíček odstěhuji. Tak, a vy se odstěhujte taky kousek od toho počítače a usedněte prosím do hangáru. Hangár, slyšíte tam krásné? Hangár je na 10 centimetrech na krajíčku vaší židle. Takže všichni sedíte na kraji židla, nikoli u opěradla. A troufám si tvrdit, že vám kolínka šla kousek od sebe, protože jste právě usedli na úžasnou motorku. Uchopte si prosím řídítka a vyjedeme z hangáru. Nezapomeňte hned za vraty, je zatáčka, ano. Takže ať náhodou se nevymelete. Jedem na to. A nešvindlujte, startujte taky. Tak, je to trošku legrace a přiznám se, že jsem to učila učitele několik let, než se jedna paní učitelka přihlásila, pardon, a co to má společného s tím singing? Aha, já jsem to měla vysvětlit. Takže prosím vás ještě jednou, motorka a vyjedeme se zvukem singing. Jedem na to. Singing. Už víte, co to má společného? Má to společné to, že v podstatě ten zvuk nesmí škytat. Takže prosím, ne, abyste se posadili na Harley Davidsona. Lepší je Yamaha, Suzuki, Honda, všechno tohle. Prostě ten zvuk musí být plynulý, dlouhý, táhlý a nesmí skončit. A pokud to takhle s dětmi budete trénovat, tak určitě dosáhnou úžasného zvuku. Podařilo se mi to naposledy v 7. třídě, kdy jsem odcházela ze třídy po motorkářské lekci a cítila jsem jenom, je, ona je cvok, ale je s ní švanda. Ano, je se mnou legrace, takže jdeme na další cvičení. Doufám, že jste si zacvičili. Tak, slovíčko dear umí vyslovit každý.
to druhé už málo kdo. Přestože opět jde o rozdíl jedné souhlásky, tak se mění výslovnost celého slova a druhé slovíčko je prosím pair. Dear, pair. Hodně špatně se vyslovuje slovíčko meadow. Je to místo, kde včeličky sbírají med, takže je to meadow. Problém bývá tady s tímto řezníkem, takže pokud jste si ho vyzkoušeli a objevilo se vám nějaké butcher, tak to byste uplatnili pouze v okolí Newcastle. Všude jinde se to vyslovuje butcher. A dětem říkám, že je to pán, který prodává maso ze zvířat, která bučí a taky někdy prodává bůček. Takže butcher. Ano, dobře se to pamatuje hlavně těm dyslektikům tedy. Slovíčko receipt je taky takový troublemaker, chcete-li. Takže pozor na receipt, na rozdíl od recipe. No a velký potížista je také slovíčko sweater. Americky dokonce sweater. Ale my učíme britskou angličtinu, protože máme britské učebnice. Tak tady mám do kontrastu několik slovíček, takže tohle je live, leave, life. Podíváme se na další a to jsou slovesa s koncovkou ed, takže listened, asked, wanted. A máme tady tři ukázky výslovnosti. Takže někdy se vyslovuje znělé d na konci listened, někdy se nám d nepodaří, když je tam neznělá souhláska, takže vyslovujeme asked. No a někdy nám slovíčko samotné končí na t nebo d, takže tam přidáváme dokonce celou slabiku. Wanted, decided. Ano? Takže to je taková základní zásada u sloves. Dvojice slovíček man, men. Pak máme bag. Bag. A tady jsem to obrátila, aby všichni dávali neustále pozor, takže said, sad. No a obsahuje to vlastně takovou tu širokou hlásku e, kterou my u nás doma nemáme a neumíme ji moc dobře vyslovovat. Takže já vždycky říkám, že řekněte dětem, že příští hodina bude v džungli a přijďte a na místo obligátního pozdravu good morning girls and boys, na ně spuste. Oni se zarazí, co se děje, vy jim zase oni zareagují, uděláte si z nich opičky. Are you hungry? Oh, you have found a mango. Can you show me your mango? It's huge. You are a greedy monkey. You don't want to share. So you eat it in one gulp. Like this. It's my mango. Tak zhrtli jste celé mango? Takže toto je úžasný způsob, jak naučit širokánské e na, uprostřed slovíčka. Na začátku to není problém, to otvíráme pusu jako u lékaře na a nakonec si to rozmyslíme a řekneme e. A máme to. Jenomže to funguje jenom u slovíčka apple, u žádného jiného. Takže já jsem bádala, až jsem vynalezla tady tuto pomůcku na hlásku uprostřed slova. No a to mě ponouklo k té pohádce, kterou jsem teď posílala do toho blogu. Tak, podíváme se na další ukazatel anglické výslovnosti a mě by teď zajímalo, jestli víte, jak se vyslovuje toto slovo. Hotel. Hotel. Ne. Hotel. Čili přízvuk je na druhé slabice. Jinak vás pošlou do hostelu. Ten má přízvuk na první slabice, ano. 14th. Zase musíme respektovat přízvuk na poslední slabice, ať je tam kolik chce souhlásek. Na rozdíl od 80 nebo třeba 40, tam je přízvuk na první slabice, ano. Velký problém byl se slovíčkem comfortable, protože velice často jsem slýchala comfortable. Tak pohodlné to není na stole v žádném případě, prosím. Takže se učíme vyslovovat comfortable, nebo chcete-li uprostřed řeči
stáhneme na tři slabiky comfortable. Ano? Tak, kolik slabik má slovo to, co vidíte na obrazovce? Dvě. Strawberry. I já sama jsem byla přesvědčena, že má tři. Strawberry. Ne, strawberry. Ano? Zajímavé, blackberry, blueberry, to už jsou tři slabiky, ale strawberry jsou jenom dvě. Tak, tolik prosím taková malinkatá rozcvička na úvod a my se zkusme podívat, jak bychom měli postupovat, abychom docílili u žáků lepší výslovnosti. Takže potřebujeme se podívat na oblast jednotlivých zvuků, což je to, co jsme dělali na začátku. Potom se bavíme o rytmu, to je takový odrazový můstek k pozdějšímu stress pattern in words or sentences. Takže vlastně rytmické rozčlenění na jednotlivé slabiky nám pomáhá potom určovat, kde to slovíčko se vyslovuje silněji, nebo případně celá věta, jaký rytmus má věta. No a pak velká oblast intonace. Pokud si myslíte, že ta první oblast je nejdůležitější, tak vás trošku vyvedu z omylu. Není, protože i když vyslovujete velmi chabě, pokud volíte špatnou intonaci a špatný přízvuk na špatných slabikách, tak je vám neskutečně špatně rozumět, protože když budete dobře poslouchat, tak možná i porozumíte. Jak se vám poslouchalo? Byla to námaha trošku, že? Přijít na to, co vlastně to tady melu. Přesně tak působí angličtina na Angličana, když používáte nesprávně přízvuk ve slovech a ve větách. Takže opravdu ten přízvučný vzorek je vlastně důležitější pro porozumění a pro pochopení cizího jazyka zvaného angličtina. Takže my to probereme téměř vše. Začneme tím individual sounds. Kolik zvuků je v angličtině? Máme všichni jasno, kolik tam je zvuků. Písmen je 26 v abecedě, o to více máme vyslovovaných zvuků. Je jich 44. Někdy se udává ještě dva navíc v určitých specifických situacích, ano. Kde ty zvuky můžeme najít? Obvykle si vzpomeneme, že existuje nějaká fonetická transkripce. Ach jo. A fonetická transkripce, budeme se ji učit nebo ne? A pro vás, co by pro učitele, budeme ji my učit nebo ne? Tak abychom si odpověděli na tuto otázku, tak se k ní trošičku pomaličku dobereme. Takhle to vypadá, když se fonetická transkripce neučí. Když se nabízí tímto způsobem. Už jste se zasmáli u některých výrazů? Já se přiznám, můj oblíbený je teeth tooth pro zuby a také what's going on. Je docela prýma, nebo the wolf is gone. Ale rozhodně se shodneme, že to nezní anglicky. Tak ještě pár příkladů, ať vám rozjasním podvečer. Takže zkuste se podívat, jaké příklady. Near určitě není. Předložka cage, corner. Too thin mě taky zaujalo. Já těch příkladů mám docela hodně. Vyšlo to všechno v jedné pohádkové angličtině, což byla knížka, která vyšla kolem roku 2010. Tady s těmito poznámkami po stranách. Z jedné strany černobílé a z druhé strany takto i s obrázkem, jako obrázkový slovník. No a fascinují mě některé výrazy, jako například tady v tomto případě asi čtvrtý rámeček ze zhora, ta vlna. Divím se, že tam není kroužkované U, to už by bylo úplně dokonalé. Tak tolik jenom, jak vlastně my můžeme pokazit výslovnost, protože když někdo říká bunny, baby, wand, wool, puppy, cradle, butterfly, slippers, scarecrow,
tak rozhodně nemluví a už vůbec nezní anglicky. Takže prosím, český přepis výslovnosti, shodněme se, že zmuchláme a hodíme do koše. Argumentují některé učitelky, že mají spoustu dyslektiků ve třídě a že jim to prostě takto musí psát. A já si dovoluju oponovat, protože je to přímo naopak, ale k tomu se dostaneme, ano? Takže máme tady znovu klíčovou otázku. Fonetická transkripce ano nebo ne? Tak se podíváme, co tomu brání. Učitelé si stěžují, že děti se musí učit dvě formy. Zvukovou a potom tu psanou, ten spelling. Já bych k tomu přidala ještě tu nejdůležitější a to je poslechová. Takže vlastně poslech, jak se to píše a jak se to píše, když se to vyslovuje, čili ty zvuky. No a učitelé uvádějí, že je to velice těžké se to naučit nebo to vyučovat. Ano? Tak, podíváme se na přínosy. No a těch tady jsem našla celou řadu. Takže fonetická transkripce pomáhá žákům přesně vyslovovat ten správný zvuk, který v tom slově má být. Takže žádné scarecrow nebo near, ale přesně to, co tam má být. Near, scarecrow. Fonetická transkripce rozlišuje mezi slovy, které mají podobné spelování, ale vyslovují se různorodě, jako například cough, enough, through, though. To jsou ta čtyři slova, která mají čtyři písmenka stejná. Všechna slova mají čtyři písmenka stejná na konci a každé z nich se vyslovuje jinak. Tak jak to máme poznat? Případně rozlišují mezi slovy, která se stejně vyslovují, ale jinak se píší. A to jsme měli ten příklad toho there, anebo další příklad je třeba stare, což může být jako zírat, anebo schůdky. Takže tady je docela důležité vědět, jak přesně mám to slovíčko vyslovit. Další fonetické znaky vás nutí nejenom přemýšlet o tom, co říkáte, ale také jak to říkáte, jestli to vyslovujete správně, jestli správně produkujete zvuk, který chcete, aby ostatní od vás slyšeli a aby na něj zareagovali. Fonetická transkripce poskytuje takové sebevědomí. Já vím, že to umím říct, tak proč bych to neřekl? Vím, jak se to říká správně. Určitě jste zažili situaci, kdy jste tušili, že to slovíčko jste viděli někde napsané, chtěli jste ho říct a nevěděli jste jak. Teď jako ta výslovnost je direction, direction, je elephant, elephant. To jsou takové krizové momenty někdy. Fonetická transkripce umožňuje snadnější rozklíčování slov, čili když se je naučím správně produkovat, tak je taky umím správně v proudu řeči rozlišit, čili daleko snáze rozumím tomu, co slyším. Tak, takže vidíte, že opravdu tady máme pět bodů, proč je fonetická transkripce prospěšná, ale má také několik dalších zákonitostí a podmínek. Musí se začít učit velice brzy. Teď asi nadskakujete u svých počítačů. Já vám ukážu, jak to jde naprosto hladoučce a krásně. A bohužel my všichni už jsme zmeškali, tak my už se to tak perfektně nenaučíme jako naši drobečkové. Tak a mám k tomu ještě další poznámku. Že fonetickou transkripci zásadně učíme, ale nikdy nevyžadujeme. To znamená, že děti se učí jenom přečíst správné zvuky ve slově. Nikdy, zdůrazňuji, nikdy je nežádáme, aby psali fonetickou transkripci. A to ani na druhém stupni, ani na středních školách a na vysokých pouze tam, kde je angličtina jako specifický obor studia.
ničemu jinému to psaní není. Ale pokud umí podle fonetických značek slovo správně přečíst, tak vlastně má vyhráno. Tak a já se o tom budu snažit vás přesvědčit. Proč vlastně ty značky potřebujeme teda? Teď by stačilo mu to 150krát naservírovat a on to nakonec správně po nás zopakuje. No nebo možná taky ne. A máme čas na 150krát? Nestačilo by třeba párkrát a už se na to podívá sám a už ví, na co si má dávat pozor? A nebo nějak aspoň sledujeme, ve kterých slovíčkách jsou ty důležité zvuky? Tak pojďme se podívat na druhý hlásek. Takže stejně jako v češtině i angličtina má samohlásky a já mám teď takový dotaz, na který zase budu muset odpovědět sama. Kolik je samohláskových zvuků v češtině? Zkuste počítat. Je jich 14. Je 6 samohlásek krátkých, 6 je jich v dlouhé formě a máme 2 dvojhlásky. Ou a au. Ještě někdo říká, že máme eu, ale to je přivandrovalec z Evropské unie, toho nepočítám. To je cizák, přistěhovaný, ano. Takže máme 14 českých zvuků samohláskových. Kolik jich má angličtina? Zase nemusíte počítat, já to udělala za vás, je jich 20. 20 samohláskových zvuků. To znamená, že 6 zvuků my nedokážeme správně postihnout českým zápisem. A pojďme se podívat, které samohlásky to jsou. Takže toto jsou prosím samohlásky, které mají jednoduchou formu. A pak máme takzvané diphthongs, což jsou dvojhlásky. No a už když se podíváte na tu první řadu, tak zjišťujete, že hned druhý znak v češtině neexistuje, takové to e, to moje opičí e, e, e. A když to protáhnete, to, tak to taky nemáme. Krátké a máme, ale ne až tak krátké jako ta střížka. Širokánská a jako mango taky nemáme. U teda máme a zase není až tak krátké. Ty ostatní už potom máme. A spoustu dvojhlásek nemáme. A vidíte, když se snažíme vyslovovat hello, tak se to může někdy pěkně vymstít. Takže my potřebujeme tyto značky, abychom věděli, co tam máme vyslovit, ano. Dořeknu ještě kapitolku a vrhneme se právě na ty samohlásky. Máme ještě souhlásky a tady jsem nepoužila všechny, ale vypíchla jsem jenom ty problematické. Problematické jsou všechny ty, které chodí ve, jak se tomu říká, spodobnělé dvojice, nebo chcete-li znělá a neznělá hláska. Takže p, b, t, d, s, z, f, v, s, z a k, g. Vzhledem k tomu, že angličtina má spoustu kratoučkých slovíček, tak ta slovíčka se velice často liší jenom s souhláskou. A angličtina na rozdíl od češtiny netoleruje ledabilou výslovnost znělých hlásek, obzvlášť na konci slovíček. Takže bed a bed jsou dvě naprosto odlišné věci. A my to ty děti musíme naučit. A jak je to naučíme, když poslechem to tak úplně nefunguje? Tak si třeba půjčíme některou z těch fonetických hlásek, ano? Ale já se k tomu dostanu. Pak je ještě jedna skupinka takových těch problémových, jako je třeba to obouretné w nebo nosové ng, které jsme cvičili na motorce. Takže trošku jsem vás možná přesvědčila, že je dobré umět značky, abychom uměli identifikovat kvalitu zvuku, který se od nás očekává. Tak ale jak to teda vyučovat? Líbí? Toto je prosím první hodina angličtiny ve třetí třídě, kdy děti začínají s angličtinou, těší se na úžasnou novou řeč
a celou hodinu opisují nějaké značky, které ani tomu nerozumí, ani neví, jak je mají pořádně zapsat. To si všimněte pod tím dvojitým V, takové to E, já bych řekla, že je to E. Ano, nevím, no. Pardon, tam až v tom dalším odstavečku. Pod tím dlouhým R. Tam je stejné jako ta šua, podobně, a je to to nosové ng. No, dítko v tom bude mít teda chaos a rozhodně nedostalo správný impuls k tomu, aby mělo angličtinu rádo. Tak jak tedy? No, ono to může začít už třeba v mateřské škole. Představte si, že máme několik obrázků a máme barevné podložky. Tak napřed si ukážeme obrázky a označíme si je. Fish, shoe. Teď položím dvě takové podložky a řeknu pink, blue. A teď znovu vezmu ty kartičky a zopakuju pink, fish. Blue shoe. A teď vezmu další kartičky a děti třídí. Já už jsem to rozstřídila za vás, takže se dívejte. Which, tip, king, ship, pig, pink. Všude je stejný zvuk uprostřed. I. Mm-hmm. A teď blue, scooter, moon, broom, balloon, spoon, shoe, blue. A děti vlastně podle charakteru těch dvou zvuků třídí obrázky se slovíčky, která znají. 14 dní se nezabýváme ničím jiným, myslím teď v oblasti výslovnosti. Zavádíme chviličky, kdy zamíchám obrázky, zase přidám nějaký nový, aby to bylo zajímavější. A děti třídí na ty barevné podložky. Je, tam je písmenko, to má brácha ve slabikář. Broučku, to není písmenko, to je obrázek toho zvuku, který tam slyšíš stejně. To je strašně důležité říct, protože děti se neučí písmenka, děti se učí imitovat zvuky. A to, že ho tam mají napsaný, nikterak na něj neupozorňuju. Naopak, spíše ho dávám tak do pozadí, ale dětem se dostává do podvědomí. No a po 14 dnech zkusím zvolit další dvojici. Obvykle to je green and red. A určitě už tušíte, které hlásky to jsou. Takže dlouhé I a krátké E. Pak spojím všechny čtyři dohromady a pozor, zatímco tady jsem na začátku měla dva zvuky rozdílné jak délkou, tak barvou, tak v té čtveřici už mám jeden zvuk, který je rozdílný jenom délkou, a sice I, I, pink, green. A to už je trošičku takové maličko komplikovanější, ale pokud s tím intenzivně pracujeme, děti to zvládají. No a já jsem zjistila, že vlastně na tady tyto samohláskové zvuky jsem schopná najít všech 20 barviček. Takže tady prosím se seznamte s mojí sadou Colorphonics, kdy v podstatě třeba celý rok můžu trávit nad tím, že čas od času nabídnu dětem tady tyto podložky a nabídnu jim sadu obrázků černobílých, které vlastně takovýmto způsobem, já jsem řekla černobílých, že? A mám je tady vybarvené. To jsou ty základní, ano? Vždycky jeden je přesně v té barvě, jako je podložka, aby to trošičku spojilo, proč to vlastně je. Ty ostatní jsou pak černobílé. No a možná vás zajímá názvy těch barev, tak ta poslední, kterou tady máme, to je barva letošního roku, modní barva. A říká se jí magenta. Magenta. A je tam dvakrát tady tento zvuk E. Ano. To předtím je timber wolf. Wolf
má v sobě krátkou hlásku U, takže Timberwolf. Předtím je Auburn, Brown, omlouvám se, Brown. Takže tam máme mouse, brown, hook, wolf, magenta, banana. Ta další je švestková, takže plum, cup. Tahle ta je auburn, takže horse. Ta další je hrušková zelená, ano, takže pear green, chair. Další je i v češtině siena. Takže máme ear. I tato je v češtině, ale jinak se vyslovuje káky. Takže tady máme dlouhatánské A jako ve slově car. A další skupina hlásek je oi, jako turquoise. A tam máme třeba slovíčko coin. A poslední je tak málo rozšířené. Je tam asi jenom 30 slovíček, že jsem si říkala, že to prostě vynechám, tak bude jenom 19. A pak jsem objevila barvičku azure a tourist. A mám celou skupinu 20 samohlásek, kterou pomaličku, postupně s dětmi procvičuju a oni podvědomně vnímají obrázek toho zvuku. Tak, tahle myšlenka nepochází úplně zcela z mojí hlavy, ale inspiroval mě tady tento pracovní list z Resource Pack zvaného Primary Pronunciation Box z vydavatelství Cambridge University Press. A všimněte si prosím, že aby děti mohly výslovnostně pracovat tímto způsobem, musí umět číst a psát. A v předchozích webinářích jsem vysvětlovala, proč čtení a psaní je až poslední věc, kterou bychom měli začít s dětmi procvičovat. Takže první dva roky klidně bez, ale neznamená to, že je necháme bez výslovnostních cvičení. Takže dětičky si tam vybarvují boxíky podle toho, co si tam přečtou. No a u mě mohou také dělat pracovní cvičení na pracovních listech, ale podle toho, co si řeknou, takže fox je orange, pram se vybarvuje black, mice zůstanou white, dress je red, worm je purple. A tady si můžete vybrat. Někdo řekne, že jsou to jeans a vybarví to zeleně. Někdo řekne trousers a vybarví na hnědo. Ano, jako brown. Tady máme hand, zase black, girl, purple, ghost, yellow, white, zůstane white, ale je tam se bow, mašličky, ok, so yellow, no, it's a ribbon, ok, pink, takže děti vybarvují mašličky žlutě nebo růžově, fish zůstane růžová a rain, buď to je grey a někdo si řekne, aha, ale tam je cloud a ten je brown. Vidíte, že vlastně děti mohou velice důkladně přemýšlet, jak pojmout tu výslovnost a vůbec se nemusí zatěžovat čtením a psaním. Tak, tady k tomuto účelu jsem prosím vytvořila takovou vlastně materiál celý výslovnostní, jmenuje se Pronunciation Basket. Možná už nějakou dobu sledujete, že tam mám uváděný tento zdroj. A tady vidíte ukázku pracovní slovní zásoby tady z tohoto materiálu. Čili je tam zhruba 444 slovíček, teda přesně, a některá jsou tam ještě i navíc. Ale základní stavební kámen je 444 slovíček. Některé z nich jsou slovesa, ta jsou označena malinkatým čtverečkem u obrázku. A možná uprostřed vedle té obludy, což je big, tak vidíte holčičku s balónkem u pusy a to je bleu, bleu, sloveso, ano. No a ta obluda, takové to, ten polštářek s ušima, to je vlastně přídavné jméno, má tam kolečko a to je big. Aby děti nehádali, že to je třeba face nebo já nevím co, nebo monster, ale budou vědět, že je to přídavné jméno. Tím pádem s kartičkami mohou pracovat i malinkaté děti. Vyberou si učitelé
tolik, co chtějí, co potřebují, rozhodně nemusí pracovat s celou sadou těch téměř 450 slovíček. Podle různých učebnic se učí různá slovní zásoba, takže jsem se snažila tam dostat co nejvíce slovíček, která odpovídají různým třeba těm samohláskovým zvukům a tak dále a tak dále. Tak, no a já jsem vyrobila takové košíčky. A já vám je tady ukážu. Doufám, že vidíte to malinkaté okénko. Pokud ne, tak mi na konci kurzu řekněte. Já vám ten košíček ještě jednou ukážu, že je velice jednoduchoučký, dá se krásně složit a rozložit. Stříhá se z jednoho kusu papíru. No a protože je v těch barvičkách, těch samohláskových zvuků, tak děti mohou třeba použít jenom dva a loví slovíčka, která obsahují tady tento zvuk. Zase, ta barvička je vede, ano, řeknu si red a zhánějí slovíčka, která obsahují krátké e. Ano, takže hen, pen, men tam máme, desk a podobně. Když máme orange košíček, tak lovíme frog, sock, dog a tak dále. Takže děti vlastně podlehnou lovecké vášni i paní učitelky na kurzech a nechtějí skončit, protože je to neskutečně baví. Baví to každého, ano. Proto si myslím, že pro výslovnostní cvičení tohoto rázu je úžasná věcička. Tak, ale když máme ty obrázky, můžeme dělat další aktivitu, a sice sound discrimination. Hraje se to ve dvojici, každý má tuto tabulku a třeba 10 obrázků. Musí být stejné, ano? Podle zvuku, který chcete procvičovat. Jeden hráč si položí své obrázky 6 na tuto desku, druhý musí mít mezi sebou přepážku, nějakou krabici nebo otevřenou knížku, aby si nekoukali. Ten druhý nevidí, ale ptá se. Yellow and blue, já tam mám tree, tak řeknu tree, on najde obrázek stromu a položí ho do toho průsečíku. Pak řekne třeba green and red a já tam mám tea, takže on si najde hrníček s čajem na obrázku a položí do průsečíku zeleného a červeného sloupce a řady. Tímto způsobem vlastně všech 6 souřadnic odříká, položí tam správné obrázky, pak se přepážka odstraní, porovnají, máme to stejně a oba jsou nadšení. A já ještě víc, protože víte, co dělali? To nebyla jenom výslovnost, to prosím byl základ komunikace. Já ti hodím podnět, ty mi poskytneš odpověď a vlastně se učíme spolu komunikovat a dodržovat pravidla komunikace. Když mluvíš ty, já poslouchám. Když mluvím já, posloucháš ty. Takže vidíte, že výslovnost není jenom o výslovnosti. Tak, zmiňovala jsem se o tom, že jsou zvuky dlouhé a krátké. Takže mám takovéto podložky, na kterých nejsou značky, ale je tam worm. Long worm a short worm. A na tady tyto podložky zase děti třídí obrázky podle toho, jestli obsahují samohlásku krátkou nebo dlouhou. No a podobně, když už jsme u toho třídění na podložky, tak mám voiced, to je ten, který vydává ty hlasité zvuky, a unvoiced sounds, čili ten, který má sice otevřenou pusu, ale nic není slyšet. Takže souhlásky znělé a neznělé zase mohl třídit na tady tyto podložky. Zvládnou to i děti, které neumí číst a psát. Vidíte, kolik toho zvládneme udělat v té době, než začneme s tím otravným čtením a psaním? Tak, já se znovu vracím k té mojí bance materiálu, protože jsem chtěla ukázat ještě jednu věcičku, která pomáhá. Jednak je tady vidíte trošku zblízka. Existuje i varianta pro učitele, a sice aby věděli, co na obrázku je, tak mají tam i psanou podobu toho výrazu. A tady vlastně vidíte i ta slovesa, 4 tam jsou. No a dole vidíte takzvané word labels, neboli slovní cedulky.
visačky, chcete-li, nebo takové tabulky, můžou děti vlastně tu obrázkovou formu přiřazovat k té slovní v etapě, kdy se začínají seznamovat se čtením. A vyrobila jsem k tomu i výslovnostní kartičky, výslovnostní labels, protože děti se vlastně učí poznat to slovo, jeho zvuk za pomocí právě těch fonetických značek. No a tím přiřazováním je to vlastně značně jednodušší, když dostanou určitou sadu, třeba 10 slovíček, tak určitě krásně k sobě všechny trojice třeba přiřadí. No a když ty samohláskové zvuky ovládají celkem dobře, mohou hrát třeba značkové domino, že ke zvuku přiřazují obrázek. Slovní zásobu jsem rozdělovala i do různých oblastí, aby to bylo atraktivní třeba v době Vánoc, můžeme zahrát vánoční domino. Tak, tady máme další věcičku, která se nazývá Phonimittens a já si dovolím vytáhnout Phonimittens tady. Jsou to prosím takovéto rukavice, doufám, že mě všichni vidí v tom malém okénku. Hrozně špatně se nasazují, když na to je člověk sám. Vydržte prosím chviličku, takže takhle už mám obě. A vybrala jsem schválně tuto dvojici. T a D. Ano, protože my můžeme s žáky na druhém stupni procvičovat výslovnost sloves v minulém čase. Takže tam je to listened a oni zvedají packu s písmenem D, protože vyslovujeme D na konci, ano. Asked a zvedají T. Wanted, je tam zase D. Pardon? Je to rozhodně zábavnější, než sepisovat slova do sloupečku podle výslovnosti. To určitě se na tom zhodneme. Nehledě k tomu, že pohyb aktivizuje. Takže Phonimittens mohou mít různé znělé a neznělé podoby. Tady je ta moje poslední. Dá se pracovat třeba se s a z ve třetí osobě jednotného čísla nebo při množném čísle podstatných jmen. Skládačky jsou super věc. Zase tady mám zaměřené na koncové hlásky, protože ty nám Čechům dělají jo pane problém. My máme dovoleno to říct neznělým způsobem všechno, ale v angličtině to tak nefunguje. Takže já jenom tady ukážu maličko, jak vypadá skládačka v akci. Tak. Takže tady máme skládačku. A tady mám slovíčko end, tak ho dám sem. Tady mám bed, přidám ho tady. Bed, to přijde sem. Cloud, paint, tam je t. Nut, to přijde taky sem. Plate, jo, tady je matika. To není jednoduché, že? Čili je to hard. Takže to bude určitě tady. Korálek zvaný bead. Tady máme hot, takže to přijde sem, card a goat. A mám zkompletované skládačky. Tak, ukážu vám další varianty a jenom jsem ráda, že jste viděli to barevné propojení. Vždycky to tisknu dvakrát a promíchám to. Tím pádem mám dvě sady na každou třeba dvojici, dávám je po dvou do jednoho sáčku a děti mohou kolovat a zkoušet si různé varianty, jako například koncové s a z, koncové t a d, to je to, co jste viděli, a tady máme třeba nosové n a jednoduché n. Takže hrozně mě baví, když na živých kurzech paní učitelky skládají a je vidět, jak je to hrozně baví a dokonce i to uvádějí, že páni, mě to baví, tak to ty moje drahoušky bude bavit taky. Ano, prosím, manipulace aktivizuje a přispívá k důkladnějšímu zapamatování, ano. Tak, podobně můžeme využít úžasnou aktivitu, kdy máme
plácačky na mouchy a vybereme si jednu dvojici, třeba hned tu první, svisle, ano. Simon the fly a Zoe the fly. Takže máme zvuk s a z. A vyslovujeme třeba flats a dva hráči s plácačkou musí rychle plácnout po Simonovi, protože se vyslovuje s. Dogs, tak plácnou Zoe. A necháme i třeba ostatní děti, aby vymýšleli slovíčka a mohou je říkat i bez toho koncového s, čili v jednotném čísle. Do toho množného si je dají hráči a plácají. Je to o chloupeček náročnější. Takže pro starší děti, proč ne? Tak, teď mám dotaz. What can you see? One pair or two pairs? Tak obojí je správně, protože vidíte one pair of pairs. Budeme se zabývat takzvanými homophones. Homophones jsou slovíčka, která i když se píší odlišně, tak stejně znějí. Takže slovíčko be může být zároveň včela, která se píše jinak. Deer může být zároveň jelen, třeba bored může být slovo znuděný. Break je slovo brzda, psáno brake. Bye má dvě varianty, buď to bye bye, anebo předložka bye. There má také dva další tvary, to zrovna tak, dvě, anebo předložka to, když je na konci otázky, přízvučná. Flour, mouka, meat, maso, whole, celý, night, rytíř, hour, hodina a pause. Opět dva tvary, buď to pauza, anebo tlapky. Takže děti vlastně, děti, žáci dopisují ty další tvary do této tabulky. To je jedna možnost. A nebo jim opět nabídneme sadu kartiček a tato sada opět ji kopíruju ve dvojbarevném provedení a prohodím ty sloupce, zase ukážu tak trošičku. Je to vidět? Je to vidět. Ano, tady mám. Možná je to vzhůru nohama, já na to špatně vidím. Tak, takže vlastně oni vědí, že k sobě patří jedna zelená a jedna fialová kartička a skládají je takto do sebe. Opět vstupuje manipulace, takže je to akčnější, je to zábavnější a docela dlouho je to baví. Jak naučit množství slovní zásoby rychle a zábavně? Uváděla jsem 444 slov. No ne, že všechna musíte učit, ale jak naučit co nejvíc. Takže mám různé oblasti. Tak třeba tady v této říkance mám dva slovní okruhy. Summer, autumn, winter, spring, read and write and count and sing. School year, learning, school bell, ring. Summer, autumn, winter, spring. A určitě už vidíte, že jsou to roční období a také školní záležitost nebo školní oblast, chcete-li. A když si děti několikrát řeknou tuhle říkanku, tak si budou pamatovat všechna slovíčka. Tady máme halloweenskou variantu. Happy spooky Halloween, witches, ghosts and rats, jack-o'-lanterns, skeletons, monsters and black cats. No a malé děti dostanou nastříhané obrázky a řadí je ve dvojicích, protože tam bývá množné číslo. Tak po dvou je řadí do řady a pak jsou schopné přeříkat celou říkanku. Starší děti počítají, kolikrát je tam každý výraz uvedený a do toho boxíku napíšou číslovku. Ti už umí číst, ti už se orientují i v textu. Bohužel Velikonoce jsme zmeškali, ale k těm příštím byste klidně mohli procvičovat výslovnost s básničkou nebo slovní zásobu. Easter basket, Easter eggs, please sit down and cross your legs. Tulips, daffodils and grass, Easter bunny, hot cross buns. Kittens, puppies, flowers, church, spring and sun, so go and search. Takže taková velikonoční říkačka, ve které je spousta velikonoční slovní zásoby. Mám tady ještě jednu takovou říkanku.
To vidíte, že už je pro pokročilejší skupinu, týká se výslovnosti právě toho minulého času. Painted, waited, presented, asked and lived and worked. Posted, needed, accepted, hopped and tried and walked. A v té ilustraci z různých slovíček je těch sloves daleko více, takže oni můžou třeba barevně nějak rozlišovat dvěma různýma barvičkama nebo třemi, pokud je tam i to id, což tam je, protože vždycky to procvičuju všechno zároveň, takže mohou nad tím přemýšlet a jenom kreslit barevné obloučky kolem slovíček. Rozhodně lepší, než sepisovat do sloupečku. To je nuda a voprus. Tak, tolik prosím individuální zvuky, já musím zrychlit. Rytmus je důležitý pro rozdělování řeči na srozumitelné úseky, rozlišování slabik a poznávání slovíček. Je to strašně důležité pro dyslektiky. Takže tady vidíte košíčky, které obsahují rytmické značky na jednotlesknutí 2 a 3. Takhle vypadají ty košíky, které jste viděli, ty barevné. A já vám teď pustím jednu říkačku. Strawberry, cherry, raspberry, plum, blackberry, apple and pear, yum, yum. Tak několikrát jí dětem řeknu nebo pustím, pak dostanou obrázky a skládají přesně tuhletu říkanku. Strawberry, cherry, raspberry, plum, blackberry, apple and pear. Yum, yum. A když bezvadně umí tato slovíčka krásně odříkat, tak dostanou takovéto podložky, které si tak trošku zpracujeme, že plum má jednu slabiku, strawberry má dvě slabiky a raspberry jsou tři slabiky. Takže děcka vlastně rozdělují ty původní kartičky na tyto podložky. Strawberry, cherry, raspberry, plum, blackberry, apple and pear. Yum, yum! A tím vlastně se učí přemýšlet nad počtem slabik v jednotlivých výrazech. No a když tady tento počet umí charakterizovat, tak si to vlastně můžeme převést do grafického symbolu podle počtu slabik nebo tlesknutí, chcete-li. A když zvládnou i toto, tak mohou hrát rytmické domino. Takže dvě slabiky apple, jedna slabika pear, ale dá se to libovolně prohazovat ty kartičky. Tak, rytmická domina, zase ukazuju ukázky z toho pronunciation basket, že když už se učíme tu rozsáhlou slovní zásobu, tak to má opravdu svoje opodstatnění. Bingo, kdy zakrývají slovo podle počtu slabik. Tady máme třeba dekoraci třídní. To, co vidíte, každý ten obrázek je A4. Vláček je A4, vagonek A4 a na něj se připevňují malinkaté kartičky. Já jsem je udělala větší, takže jednoslabičná, dvouslabičná a trojslabičná slova. V prostředním vláčku, prosím, tam je zebra, nikoli zebra, to je amerikánsky, a je tam penguin. Opět je to britská výslovnost, ano, protože slýchám, že se to hodně v angličtině zaměňuje trošku. Tak buďme konzistentní. Teď se podíváme na oblast zvanou stress. Takže i k tomu máme košíky. Já mám košíky snad úplně na všechno, na jakýkoliv výslovnostní jev, proto se to taky jmenuje pronunciation basket. No a máme různé vzorečky výslovnosti, čili třeba tady máme trojslabičná, čtyřslabičná a dvojslabičná slova a různá slabika je zvýrazněná. Takže děti hážou kostkou, popocházejí figurkou a když přistanou, tak musí přijít se slovíčkem, které odpovídá tomu stress pattern. Můžeme jim nabídnout třeba slovní kartičky k tomu a oni jenom hledají mezi nimi, nebo obrázkové kartičky, takže i malinké děti to zvládají naprosto s přehledem, pokud jsou v tom trénované. A to je to důležité, ano? Tak samozřejmě existují i ty rukavice, takže můžeme pracovat s rukavicemi, ale ještě lepší je tady tento pohyb, takový důležitější. Zvolíme si skupiny, kterým přidělujeme slovíčko. Tato skupina
tří hráčů dostala slovíčko crocodile, protože slovíčko má tři slabiky. A oni mají za úkol se postavit tak, aby vytvořili ten stress pattern. Takže vypadá to takto. Crocodile. A sice ten, který je přízvučný, zůstane stát. Ti, co jsou nepřízvuční, ti si dřepnou. Další slovíčko giraffe má dvě slabiky, takže giraffe. A dvojice vytvoří tento vzorek. Toto slovíčko má tři slabiky. Nevím, jestli si typnete, která je silná. Je to dost nepochopitelné, ale nakonec pochopitelné, vysvětlím. Canary. A já jsem se to musela vědomě učit dva dny, než prostě nešlo mi to do pusy. A pak jedna paní učitelka říká, no je to jasné, přece jezdíme na dovolenou na Kanáry. No jo, vlastně, teď je to úplně stejné jako v češtině. Takže od té doby už nemám s tímto vzorem problém. Čimpanzí má tři slabiky a vzoreček vypadá čimpanzí. Tady toto slovíčko má dokonce čtyři slabiky. Potřebuju i čtyřslabičná slova, tak není to rhino, ale je to rhinoceros a vzoreček je tento rhinoceros. V tomto slově se velice často chybuje, podobně jako ve slově hotel, protože v češtině máme přízvuk na první slabice, ale v angličtině je to museum. Zmiňované slovíčko comfortable je jednoduchoučké přízvuk na první slabice. Tak, umíte si představit, že byste i takto procvičovali výslovnost? Určitě vás děcka budou milovat. Jo, pardon, ještě pro ty starší, co učíte hodně pokročilá děcka nebo dospěláky. Takže čtyři slabiky psychology. A ještě mám pět slabik. Experimental. Krásně se to učí, že? Takže tolik prosím takový tip. A teď máme přízvuk ve větách. Mám tady větu, která je vyjádřena třemi slabikami a všechny jsou přízvučné. Umíte si představit, jak může znít taková věta? No velmi jednoduše. Cats catch mice. Tahle věta vlastně bude znít podobně. The cats catch mice. The cats catch the mice. The cats can catch the mice. The cats will be catching the mice. A já se zeptám, jak dlouho trvala první věta a jak dlouho trvala třetí, která trvala delší dobu? Žádná. Obě proběhly ve stejném časovém úseku, protože pokud přidáváme nepřízvučné části, slabiky, slovíčka, tak jsou vyslovovány tak zhuštěně, že nám vlastně do té délky vůbec nezasáhnou. A když se podíváte, která slova jsou přízvučná, jsou to ta, která nesou význam. Bohužel nemáme čas si to podrobněji vysvětlit, jinak srdečné pozvání na 8-hodinovou variantu tohoto kurzu, kde na to čas mívám. Tak prosím, jenom zatím takovéto představení. No a na základě této aktivity si děti mohou vytvářet sami. Třeba girls sing songs. The girls sing songs, the girls sing the songs a tak dále, nebo men drive trucks, boy play games. Dá se vymyslet úplně cokoliv a děcka mají fantazii bez břehou. No a na procvičení mívám takovéto procvičovací desky. Tady jsem ilustrátorku poprosila, aby nějakým způsobem vyřešila orientaci kartičky, protože třeba tu vlevo dole, když obrátíte vzhůru nohama, tak ten vzoreček už je úplně jiný. Tak je nutno se koukat vždycky přes koruny stromů. Ano? A přidávají se k tomu věty, jako například wait, don't stop. I've seen it. Begin. Keep quiet. What's the time? A máme i složitější vzorečky, takže tady máme don't you know him? Go to the gym. Buy bread and fruit. She wants to ask. I can't believe you.
Ben is a doctor. Tak a vidíte, jak krásně nás ten vzoreček vede, že pokud bychom si řekli třeba to Ben is a doctor, tak krásně poznáme, která ta slabika je vlastně přízvučná. Já mám těch větiček obrovskou spoustu a paní učitelky zpravidla přiřazují a já jim to vracím mohutně zpátky, protože jsou schopné třeba trojslabičnou větu keep quiet dát na dvou slabičný vzoreček a oni se omlouvají, paní Doláková, já to fakt neslyším. Já to chápu, nikdo nás to neučil a máte představu, že je to těžké k naučení? Vůbec ne. Dá se to naučit velice snadno. Například tímto způsobem. Omlouvám se, teď budu trošku skřehotat. How do you get to school? We go to school by bus. How do you get to school? We go to school by train. How do you get to school? We go to school by bike. How do you get to school? I go to school on foot. Really? Yes, I do. Tak, jak se vám líbila písnička? Určitě jste si všimli, že všechny přízvučné doby jsou přesně slabiky, které nesou ten přízvuk a že jsou velmi pravidelně tam řazeny v té písničce. Případně, a to si zkuste už luskat se mnou, nebo si bouchejte třeba do lavice, go to school, learn some facts, count your sums, meet your friends, draw a line, study squares, learn a rhyme, put up chairs, make some art, cut out shapes, read some lines, learn new words, quickly move, clean your place, take your bag, run downstairs. No a s tím vlastně na konci poslední hodiny opustíte třídu s aktovkami na zádech. Takže taková říkanka na závěr lekce, která urychlí odchod z pracoviště, ale těch říkanek jsem vymyslela celou řadu, takže díky tady tomuto pravidelnému rytmu, který vyjadřujeme všemi možnými způsoby, děti cítí ty přízvučné doby, ano, a krásně na ně reagují. A protože je to učíme, tak s tím později nemají problém. Takže zkusíme ještě jednu, kterou zvládají i malinkaté děti přečíst sami, protože oni koukají na obrázky a když jim to párkrát řekneme, tak oni si pamatují. In my room on the floor there's a rug and a chair. On the wall by the shelf there's a poster with a bear. Near the window there's a desk where I sit and where I work. In the cupboard there are plates and a spoon, knife and fork. Tak a tady tuto říkanku jsem prezentovala taky jednou v článečku pro IATEFL časopis, tu celosvětovou organizaci a právě ta šéfová sekce výslovnostní potom jednou uváděla, že to dělala v Glasgow se svými žáky ve škole a že to naprosto fantasticky fungovalo. Tak přiznám se, že mi to hodně zalichotilo a vymyslela jsem tady k této variantě asi 21 aktivit, co se s tím dá vlastně dělat. Tak, ale my nemáme čas, protože se musíme podívat na rhyming. Rhyming jsou vlastně podobné zvuky, ano? Čili zvuky, které končí stejně. Takže tady máme takovou malou říkanku, třeba například... What's this? It's a mouse. What's that? That's a house. What are these? These are keys. What are those? Those are trees. Toto je neuvěřitelně univerzální text, protože tam do těch oválků se dá dát jakákoliv skupina slovíček, které aspoň maličko vyhovují. Zohledňuje se tam jednotné a množné číslo. V tomto případě je kladen důraz právě na to rýmování a ještě je tam poukázáno na ukazovací zájmena. This, that, these, those. Takže tolik jedna záležitost. Ještě si poslechneme Richarda Savage ještě v jedné písničce. Car and star, cat and hat, these
These are words that rhyme, dog and frog, house and mouse. These are words that end the same. Door and floor, room and broom, slide and hide and pet and net, cook and book, map and cap. These are words that end the same. Tak, tolik prosím písnička a podle pracovního listu vidíte, že starší děti si mohou vyrobit vlastní variantu rýmovací písničky, že tam mají prostor, do kterého si píší svoje vlastní varianty slov, která se rýmují. A určitě je baví více zpívat tu jejich variantu, než třeba poslouchat tu moji. Protože je k dispozici karaoke verze, tak vlastně dostanou hudbu a mohou si to zaspívat profesionálně, což je na tom neskutečně baví. Tak, podíváme se na rhyming riddles, což jsou vlastně hádanky, kdy my čteme hádanky a děti kladou obrázky do správného pořadí. Ty hádanky, to jsou vlastně slovíčka. Já se omlouvám, já tady teď nemám ty hádanky, ale máte je tu. What do you read that rhymes with, teď nevím, co tam je, cook, book. What do you write with that rhymes with hen, pen? Where can you see countries that rhyme with cap, map? Where do you, what do you sit on that rhymes with where, chair, a tak dále, a tak dále. Takže vyčtete hádanky a oni vlastně řadí obrázky. Na to mám ještě několik úžasných aktivit pro starší děti, ale bohužel čas se nám hodně chýlí ke konci. Chtěla bych vám ukázat ještě třeba formu rýmovacího domina, takže gum, plum, pear, chair, book, cook, hen, ten, cup, up, kick, sick, net, pet a tak dále a tak dále. Nebo velice oblíbená hra já mám, kdo má. Takže moje já mám, kdo má, začíná vždycky zeleným semaforem. Takže sledujte. Boat, goat, house, mouse, twig, pig, snake, cake a tak dále a tak dále. Končí se červeným světlem na semaforu. Asi znáte všichni princip hry já mám, kdo má. Kartičky se nastříhají, rozdají se, musí být všechny rozdané a jeden vystartuje a ostatní reagují na to, co on řekl. Takže já jsem tak trošičku měla tady variantu, já jsem zapomněla, že vás nemůžu slyšet. Takže tuhle tu si bohužel nezahrajeme, protože neslyším vás. Takže jenom vidíte, že ty kartičky, když jsou zpřeházené, tak už je teda hodně složité najít, co se rýmuje na slovíčko cake a tak dále a tak dále. Tak, nevadí, snad vám to nebude vadit. Ukážeme si ještě rhyming puzzles. Mají podobný charakter jako ty moje skládačky tady s těmi koncovými hláskami. Zase můžeme je barevně prokombinovat různě a tady jsou nejrůznější varianty. Některých slovíček je hodně, která se rýmují, třeba bear, pear, square, co to tam bylo? There, hair, chair. A některých je méně, třeba jenom 4, některých je 5 a tak dále a tak dále. Takže to jsou rýmovaná slovíčka. Tak, myslíte, že by to fungovalo učit výslovnost tímto způsobem? Takže si to shrneme. Jaké oblasti jsme vlastně procvičovali? Určitě kromě výslovnosti to byla slovní zásoba. Byla to gramatika, byl to poslech, bylo to porozumění, neboli také dekódování významu nebo rozumění významu slovíčka, obsahu slov. Komunikace tam vstupovala, ale také paměť, koncentrace, přístup žáků k hodinám angličtiny a k jazyku samotnému. No a později to přispívá ke čtení, psaní, hláskování a to už se dotýká těch trošku starších školáků, ano, čili starších než první 2 roky výuky. Tak a poslední, to jsem napsala česky, protože to je skutečně důležité. Učitel by měl vždy za každých okolností pracovat na vlastní výslovnosti a snažit se
aby dětem nezasel špatné příklady, jako třeba meadow, sweeter a tak podobně. Měl by umět pracovat se zvuky a sice poznávat je poslechem i vizuálně. A tady znovu připomínám fonetickou transkripci. Snad jsem vás přesvědčila, že opravdu není problém ji naučit vnímat. A to je ta červená poznámka, čili jen poznávat. Protože když budou vyslovovat podle těch zvuků, tak ta výslovnost určitě nebude chabá, česká, plochá. Rytmus je důležitý a tady doporučuji hrát si se slovíčky hodně, ano. Práce s výslovností velice pozitivně přispívá dyslektikům k lepším výsledkům, ano, paradoxně. Protože oni, když vlastně mají vizuálně i sluchově podpořené tady toto slovíčko, tak lépe se jim s ním pracuje. Oni mají problémy ve sluchové i vizuální oblasti, takže tady máme příležitost vlastně to velice silně zkvalitnit. Tak, a to už je úplně všechno. Tady vidíte vlastně zdroje, ten pracovní list, který jsem tak trošku obšlehla, a viděli jste, že jsem z něj vyrobila úplně něco jiného. Bylo vlastně Primary Pronunciation Box, Cambridge University Press. No a všechny ostatní materiály byly z mojí sady, kde je jich asi kolem 600 a funguje pro děti od 3 do 300 let. To trošku kecám. Takže více můžete najít na mojí facebookové stránce. No a já vám děkuju a to je ode mě oficiálně vše. Takže já se teď jdu podívat na vaše reakce a na vaše otázky. Takže napřed jdu do toho Q&A. Proč neučit americkou angličtinu? Paní Kateřino, učit americkou angličtinu, pokud máte americké učebnice, ano. Vím, že na Plzeňsku se hodně pracuje, i když už to není, jak to bývávalo. Tam hodně Američané podporovali poskytováním učebnic, takže ano, tam učíme americkou angličtinu. Ale 95% škol v České republice používá britské učebnice a tudíž bychom měli respektovat britskou výslovnost, i když třeba jsme byli 2 roky v Americe, ano. Tak, pan Matěj Štěrbík píše, že osobně seznamuje i s americkou gramatikou i výslovností. Samozřejmě, není to bráno tak, že prostě americká br, fuj, ale malé děti nepleteme zatím, takže já jsem se soustředila hodně na ty začátečníky, protože tam zaprvé spousta učitelů neví, jak se učí malinkaté děti, takové ty úplně začátečnické, a za druhé tam ten dopad na ty děti je daleko intenzivnější, takže proto se na ně soustředuju, ale možná jste si všimli, že to funguje i u těch starších. Nicméně neznamená to, že bych tvrdila, že americkou angličtinu děti nemají slyšet. Naopak mám spoustu materiálů, které jsou zaměřené třeba na rozdíly v americké a britské výslovnosti, významu, slovní zásobě a tak dál a tak dál. Zjišťuju, že tady hodně se bavíte o té kombinaci barviček, tak všechny ty materiály jsou přímo připravené k tomu, aby si je člověk prostě vytiskl, zalaminoval, nastříhal a používal, ano. Takže nemusíte žádné materiály vymýšlet, všechno je v PDF a je tam spousta nahrávek, je tam asi 1600 souborů, z toho 800 je PDF a zbytek jsou zvukové soubory. A materiál najdete v e-shopu na zmiňované webové stránce www.silviad.cz. Tak, ježiš, mě naskočilo 22 nových zpráv. Uf, názvy barev. Paní Ludmilo, všechny jsou uvedené v tom materiálu, v tom pronunciation basket, protože i kdybych vám je teď znovu přeříkala, jošišmarja, tak si je určitě nestihnete zapsat a zapamatovat. Takže pokud si třeba pořídíte ten materiál, tak tam to máte všechno totálně naservírované s obrovskou spoustou dalších
aktivit. Jsou tam třeba aplikace, fonetická tabulka, přesně tak, jak ji znáte z plakátů a podobně, ale je to klikací aplikace, kterou můžete dokonce rozšířit mezi vaše žáky na jejich mobily nebo tablety. Oni si klikají a dokonce jim to zvukově tu hlásku řekne i s příkladem slovíčka, ve kterém se to vyskytuje. Ano? Takže v podstatě takto se to dá využít. Těch aktivit je tam neuvěřitelná spousta, protože jsem nějak vycítila, že jste bezradní, jak učit tu výslovnost, a zapomněla jsem říct ten spouštěcí mechanismus. Byla to paní učitelka na kurzu ve Znojmě, která ukázala na obrázek a řekla památnou větu: "This is bird." Takže jistě chápete, že i se svou neúplně stoprocentní výslovností jsem se musela, co by metodička, rozhodnout na tom zapracovat, a vyrobila jsem několik kurzů a pak už jsem pracovala i na těch materiálech. Tak. Máte někdo ještě nějaký... Tak, pardon, já si ještě... Některé školy mají tak nadupaný plán roku s gramatikou a slovíčky. Ano, ono se dá i ta gramatika učit za pomocí výslovnosti, ano. Čili učíte třeba jednu říkačku, je v ní výslovnostní aspekt a je v ní zároveň gramatika. A strašně hodně to právě využívám v těch materiálech z toho Pronunciation Basket. Tak pokud takhle to bylo myšleno, tak to je jedna možnost. Druhá možnost je posunout angličtinu do první třídy, což je velice vhodné, protože děti se parádně naučí angličtinu skoro sami, když začnou nejpozději do 7 let věku. Ano, ale to jsme řešili v předchozích webinářích, takže doporučuji si je najít v archivu a podívat se na to, proč je důležité začínat už takhle brzy. Ano, a ještě další věc, méně bývá více. Takže prosím, školy, není nikde psané, že musíte probrat za jeden školní rok jednu učebnici. Klidně si ji rozvolněte na rok a půl. Dá se to organizačně zvládnout. Ano, i v provozu se to dá prostě pomaličku posunovat, aby ty třídy v podstatě to rozvolnily. Jo, paní Němcová, já vám teď píšu úžasné zařízení. www.portransedit. Doufám, že koncovka je správná. Kliklo mi tam špatné písmenko. www.portransedit. Pokud by to nefungovalo, zkuste jinou koncovku, ano? A nebo dejte jenom to fortransedit. Phonetic Transcription Edit. Ano? Tam si napíšete slovíčko, dáte transcribe. Ono se vám to objeví v boxu dole, skopírujete, přenesete. Až 500 znaků to zvládne, to znamená třeba i 2-3 věty, můžete napsat, ono vám to přepíše. Je to ovšem server, který je, nebo program, který je maličko chybový, asi ve 2 promilích. Vím asi o 3 slovíčkách, které neumí kvalitně přepsat. Takže já velice zodpovědně vše kontroluji ještě na stránkách třeba Cambridge Dictionary, Oxford Dictionary a Macmillan nebo Longman. Prostě co mi skočí pod ruku, tak tam to ještě znovu double checknu, jestli je to správně. Tak díky tomu vím, že asi 3 slovíčka jsem narazila, že neumí dobře přepsat, ale jinak perfektní, ano? Tak, je projekt 5. Neuvěřitelné. Nejhorší je, že přijdou na střední školu a začnou znovu jakoby jedničkou. Tak za mě radši pomalej a důkladněji a přidat spoustu takových jako komunikativních aktivit, třeba dramatické techniky. Pokud znáte prožitkovou dramatiku, to jsou úžasné věci do hodin a děcka si to zažijí na vlastní kůži a spontánně se jim hrne jazyk. Když budou vyplňovat cvičení v pracovních sešitech, tak se jim na ten jazyk vůbec nic nenahrne. Ano? To mám kolegyni, která 15 let se učí doplňováním do mezer v pracovních sešitech, a včera jsem s ním mluvila a pořád ještě pro ní jezdí syn v Londýně na letiště, protože ona neumí se domluvit, kterým autobusem dojede do toho Ashfordu.
kde syn bydlí. Takže pracovní sešity, učebnice ve velmi rozumné míře a spíše méně než více. Doporučuju. A to už je nad rámec výslovnosti, omlouvám se. Tak pokud už je to všechno, tak já přestanu zírat do toho chatu. Popřeju vám, ještě tady máme nějaký dotaz? Teď to tady naskočilo. Tak ještě. No jo, rodiče. Prosím vás, konfrontujte rodiče, jestli ta technika, kterou oni od vás vyžadují, a je to ta, kterou se učili oni ve škole, jak moc efektivní byla. Zeptejte se jich natvrdo, jestli v 9. třídě opravdu se byli schopni domluvit s někým v angličtině. A když vám potvrdí, že ne, tak řekněte, vidíte, a já používám moderní metody a já to s vaším dítětem dokážu. Jo, takže takhle prosím, velmi natvrdo konfrontujte, protože rodiče vyžadují něco, co skutečně nefunguje. Tak, já vám moc krát děkuju, já doufám, že už je to teď všechno. Přeju vám krásný večer a určitě se někde setkáme. Když tak si prostě mě najdete www.silviad.cz. Mějte se krásně a naschledanou.